jednání zastupitelstva městské části. Nutím vás požádat o sklidnění v sále, abych vás všechny přivítal. Chtěl bych upozornit, že celé jednání se nahrává na mikrofon a někdo požaduje, aby ho příspěvek byl zanesen doslovně, tak na to prosím upozornit předem. Návrhy usnesení, pozměňující návrhy se podávají ústně a pak i písemně na žlutý formulář k návrhovému výboru a interpelace se podávají písemně na zelených formulářích, pokud možná k konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte před sebou. Občané, kteří by se hlásili do diskuze v souladu s jednacím řádem, prosím, aby se prokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizačně administrativního oddělení o prezence, a to předložení občanského průkazu nebo výpisem z katastru nemovitostí, tak též potřebné formuláře dostanou u vchodu. Prosil bych, abyste se zaregistrovali ve svých hlasovacích zařízeních, protože bychom hlasovali o ověřovatelích zápisů. Dovolím si navrhnout ověřovatele pana zastupitele Hošnu a pana zastupitele Zeleného. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel? Takže zmatečné hlasování budeme hlasovat prosím ještě jednou po zaznění zvukového signálu o těchto dvou jménech. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Tak, děkuji, byli zvoleni. Dále budeme hlasovat o členech návrhového výboru, který pak zaujme svá místa u stolku. Poprosil bych, nebo navrhnul bych pana zastupitele Bubisina, pana zastupitele Krejčíka a pana zastupitele Drhu. Jsou to nějaké připomínky nebo jiné návrhy, doplnění nejsou, čili po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 27, nikdo proti, nikdo se nezdržel, bylo přijato. Poprosil bych členy návrhového výboru, aby zaujali svá místa a hned, jak se tak stane, budeme pokračovat. Čili budeme pokračovat, budeme schvalovat program, který máte navržen před sebou, tak jak byl navržen radou. Otevírám rozpravu k programu, nikdo se nehlásí, takže budeme hlasovat o navrženém programu po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Děkuji, bylo přijato, takže program máme schválen. Prvním bodem jednání by byla volba člena rady městské části. Nejprve bychom v souladu s jednacím řádem si zvolili volební
volební výbor. Kde bych navrhnul do volebního výboru pana zastupitele Zemana, paní zastupitelku Kvapilovou, pana zastupitele Zemana Petra a pana zastupitele Jaroše. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, k tomuto návrhu. Nevidím, pan zastupitel Zeman. Mám dotaz na kandidáta Mošnu. Bude to stíhat? Teď jednáme o volební komisi, takže zvolíme volební komisi a následně bude probíhat křížový výslech kandidáta. Takže ta navržená jména, pan zastupitel Petr Zeman, paní zastupitelka Kvapilová, pan zastupitel Jaroš, po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 29, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Teď přikročíme k jednání o prvním bodu, kde je volba člena rady městské části, tak jak je uvedeno v důvodové zprávě. Klubem sociální demokracie je navržen pan zastupitel Štěpán Hošna. Takže já k tomuto otevírám rozpravu. Pan zastupitel Zeman. Tam se kandidáta kolegy Hošny, na to bude stíhat vláda. Děkuji. Pan zastupitel Hošna. Tak, dobrý den, děkuji za dotaz. Já se budu snažit, už jsem učinil patřičné opatření momentalistání, předsunul jsem si pravidelné porady do jiného rytmu, takže ano. Děkuji, dále jsou k tomuto materiálu nějaké návrhy, protinávrhy. Nevidím, že budeme hlasovat o navrženém kandidátovi panu Hošnovi po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 25, nikdo proti, 5 se zdrželo. Děkuji a blahopřeji panu radnímu Hošnovi. Bodem číslo 2 je rozpočtový výhled městské části pro roky 2018 až 2022. Tak, jak nám ukládá zákon, jako městská část musíme předkládat výhledy s tím, že pracujeme skutečně s reálnými, nikoli virtuálními čísly. Všichni víte, kdo se zabýváte rozpočtem, že v průběhu roku se vždy rozpočet nějakým způsobem upravuje, a to zejména s ohledem na očekávané příjmy, někdy i výdaje, takže skutečně tento výhled splňuje všechny náležitosti z hlediska zákona, nicméně ta realita potom může být ve finále jiná a většinou jiná je. Otevírám rozpravu k bodu číslo 2. Pan zastupitel Lapáček, pak pan zastupitel Zeman. Hezký den, hezké ráno, dále pánové. Pane starosto, mám jeden dotaz k rozpočtovému výhledu, je to dotaz spíš technického rázu. Zda se nedá v oblasti mzdových výdajů zejména predikovat ono navyšování, k němuž docházelo v průběhu posledních třech učebních období, protože tak, jak je ve výhledu zpracováno, tak toto navyšování neodráží. Děkuji, bohužel musím říct, že nikdy nevíme, kor v rámci předvolebního boje, kdo bude mít ještě ve sněmovně větší návrh na zvýšení mest a podobně, čili predikovat to opravdu neumíme a bude to záviset zaprvé na tom, jak bude probíhat předvolební boj, takže volba do sněmovny a jaké pak bude složení po volbách. Víc k tomu skutečně říct nemohu. Děkuji. Pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Pokud o zpracování návrhu, je zpracovaný solos, přepisy asi celku podrobnají, to ocení kladně. Když se podívá ty čísla, tak zjištěme, že v roce 2020 dochází k výrazné redukci prostředků, a jako ty uvažované redukce v oblasti kultury, tělovýchovy a sportu, příspěvků provozních na základní mateřské školy a sportu životního prostředí, pohledu za
velice problematické, ovšem když chápu, že nejsou peníze, těžko se rozděluje. Děkuji. Děkuji, souhlasím s vámi, ale jak jsem již říkal, pracuji s reálnými čísly a nepřekládám zde populistický návrh, nicméně návrh, který vychází skutečně z reálně predikovaných čísel. A není to o tom, jestli se mi to líbí nebo nelíbí, prostě to je realita. Dále do rozpravy k tomuto bodu se nikdo nehlásí, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 20, nikdo proti, zdrželo se 10. Děkuji. Body číslo 3 jsou rozpočtové změny za měsíc prosinec 2016 a leden 2017. Poměrně standardní bod, který prošel finančním výborem, kde bylo podrobně vysvětleno, byly vysvětleny veškeré přesuny a já tedy otevírám rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Murňák. Dobrý den. Mě by zajímalo u rozpočtového opatření číslo 188, kolik stálo vypracování toho posudku na ten článek do vodostopu. Je to na straně 10. Zeptám se pana magistra Proška, jestli ví z hlavy, kolik stálo vypracování posudku na článek do stopu od pana zastupitele Vodňáka. Dobře, takže zjistěte ještě do konce zastupitelstva, aby jsme poskytli tu informaci. Tak, děkuji. Dále hlásí se někdo do rozpravy, k tomuto nehlásí, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jako se zdržel. Pro 21, nikdo proti, zdrželo se 9. Děkuji. Čtyřka je standardní materiál o zhodnocení peněžních prostředků, čili jinými slovy, kolik máme na účtech a jaké je úročení. Všimněte si mimo jiné, vzhledem k ceně peněz na trhu, jak nám meziročně výsledky z úročení klesají a to poměrně razantně, čili je prostě vidět, že v tuto chvíli není úplně nejvhodnější mít peníze někde uloženy, ale to je jenom informace. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 30, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Od číslo 5 je dodatek číslo 1 peněz pro Sokol Stodůlky, jedná se pouze o posun termínu, vysvětlení je jednoduché, chtěli dělat studnu a praskl vrták, takže mi se to nestačilo udělat a čeká se na nový vrták. Tak, otevírám rozpravu k tomuto bodu, končím rozpravu, zvukového signálu budeme hlasovat, to je prosím pro, kdo ti zdržel. Pro 30, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Šestka, žádost o účelovou neinvestiční dotaci Aktis Praha a Plavecká škola. Opět, tak jak materiál přišel, respektive žádost, tak beze změn je takto zde předkládán. Paní zastupitelka Halíkarová a paní zastupitelka Drhová. Já mám procedurální návrh, aby se hlasovalo o každé z těch dotací. Pardon, každé z těch dotací zvlášť. No, souhlasím, myslím, že to není problém. Dále paní zastupitelka Drhová. Dobrý den. Já jsem jenom, když vidím tam teď tu značku SZ, tak taková technická poznámka na posledním sjezdu Strany zelených byla změněna zkrátka na zelení. Takže jestli bychom mohli poprosit příště změnit zkratku. A potom teda věcná připomínka k tomu tisku. Asi možná kolegové by se divili, kdybych k tomu opět nevystoupila, protože
tyto tisky máme v podstatě na každém druhém zastupitelstvu a já opakuji podobné věci. Vlastně my tady na jedné straně máme dotační program volnočasových aktivit, kde dáváme na organizace, které působí na našem území, v podstatě roční podporu ve výši průměrně 5000 korun. A potom tady máme tenhle ten režim, který já teda nazývám nestandardní, kdy vlastně vím, že se rozdělují peníze z hazardu, nicméně si myslím, že i tyto peníze by mohly být nějakým způsobem transparentněji rozdělovány. Tak v podstatě, kdo podá žádost, tak se mu přidělují dotace řádově vyšší než právě těm organizacím, které působí na městské části. A myslím si, že ten tisk vlastně dostatečně nezdůvodňuje přínos z těch zrovna dvou žádostí pro opravu 13. V případě, já jsem se chtěla zejména zmínit teda o plavecké škole, já jsem se podívala na obě ty organizace. V podstatě jak sportovní klub Aktis Praha, tak ta plavecká škola rozhodně nejsou teda nějaké nízkopříjmové záležitosti. V podstatě roční příspěvek na dítě je u té plavecké školy v tom základním kurzu 3600 Kč, u té atletiky je to něco přes 4400. Čili to jsou jako poměrně nákladné věci a jako rozhodně z toho tisku nevyplývá, že by se něco měnilo na tom, že by ten příspěvek měl být levnější. Když se zaměříme na vlastně tu plaveckou školu, tak tam navíc nejde ani o nějakou neziskovou organizaci, ale jde o obyčejnou prostě běžnou malou firmu, je to podnikatelská firma paní magistr Škábové. A vlastně to zdůvodnění, které tady je, tak zase, když jsem si koukala na webové stránky, tak plavecká škola v podstatě provozuje pouze kurzy. To, čím je zdůvodněn ten příspěvek 150 tisíc nějakým vlastně školením nebo tréninkem, závody a tak dále, tak já už jsem se podívala na profil teda paní Škábové, tak ona je skutečně trenérka, ale trénuje v rámci SK Motorlet, kde vede teda nějaký plavecký jako tým. Takže pro mě je to zcela zavádějící. Myslím si, že následně budeme vlastně schvalovat dotaci pro Marine. A já tentokrát musím říct, že srovnám ty tisky, jako jaké informace máme o Marineu a jaké informace máme o těchto dvou subjektech, tak je to naprosto nesrovnatelné. V tomto případě tedy chválím dopředu tisk pro podporu Marina, protože tam ty... Tam prostě vidíme, k čemu ta dotace jako bude a jak si stojí ta organizace finanční. Tady u obou těchto tisků, jak říkám, nevíme vůbec, co to přinese za našim dětem a nevíme ani, k čemu přesně, kdo mi nepředložili žádnou rozvahu o svém hospodaření. Takže já skutečně jsem se obtížně rozhoduje o tom, jaká je potřebnost vědecké dotace a do jaké míry jenom prostě zvyšujeme potenciální prostě zisk z těch komerčních subjektů v podstatě. Takže ve srovnání, jak jsem už řekla na začátku, s tím, jak se tady vlastně s tím macešsky chováme k organizacím, které tady na dobrovolnické bázi se o naše děti starají, tak mi to přijde v podstatě téměř jako nemorální tady hlasovat pro podporu v této výši. Nicméně na konci jsem chtěla navrhnout, jestli bychom mohli přece jen hlasovat o těchto dvou subjektech odděleně, protože pořád vidím jako rozdíl mezi sportovním klubem Aktis Praha a mezi plaveckou školou Pavel Travl. Takže kdyby to bylo možné, tak určitě minimálně část našeho skupu bude o těch jednotlivých bodech hlasovat i různě. Děkuji. Samozřejmě, jak jsem říkal, tak hlasování bude oddělené, nevidím v tom problém. Technicky pan zastupitel Zelený, pak pan zastupitel Zelený. Dobrý
den, dámy a pánové, já bych jenom navázal na paní kolegyni, jenom bych požádal ty, kteří budou upravovat ten nápis na té tabuli, aby uvedli zelený, protože zelený jsem tady jediný já. Děkuju. A taky o tom bylo hlasováno na minulém sjezdu. Pan zastupitel Zeman. No samozřejmě financování sportu je v této zemi velice udělové. Hlavní peníze jdou na vrcholový sport, který nám přináší hlavně bezpočet afér. A to jako dobře není. Na ty organizace kudy širokou veřejnost a drobní skupiny, nebo jak je nazývá Zandrova, zůstává velice malá a máš to, to je docela ožravý. Jsem rád, že od nás ten vrcholový sport nejde nic. Tak když si to jako, představuju, samozřejmě to, jestli dát nebo na politické škole, může být trošku diskuzní. Děkuji. Tak, děkuji. Či jsou tady návrhy na oddělené hlasování, čili nejprve bychom hlasovali o, tak jak je to tady v pořadí, přidělení dotace pro Aktis Praha a druhé hlasování bylo o plavecké škole. Po zazmění zvukového signálu budeme hlasovat o Aktisu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 29, nikdo proti, zdržel se jeden, děkuji. Teď bychom hlasovali o plavecké škole po zaznění zvukového signálu. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 19, nikdo proti, zdrželo se 10, děkuji, obojí bylo přijato. Dalším bodem sedmičkou je smlouva o poskytnutí dotace pro kulturní Dunaj. Tam bych chtěl říci, že my máme schváleno to dlouhodobé financování, ten dlouhodobý grant, ale každý rok tady musí být žádost na uvolnění té poměrné částky, takže proto tady takto ta žádost je a vychází z uděleného dlouhodobého grantu. Pan zastupitel Zeman, poté pan zastupitel Praus. Jo, dobrý. Takhle, mám za to, že ta dotace pro kulturu méně nízká, ovšem vzhledem k tomu, jak si návrh na její výši při schválení rozpočtu v prosince neprošel, tak už ho tady neopakuju. Ale myslím si, že bych měl dostat poněkud více. Děkuji. Děkuji, dále pan zastupitel Praus. Dobrý den, děkuji za slovo. My jako klub tady máme k tomu materiálu vlastně stejnou výhradu, jako jsme měli v loni, a to znamená ta, že v té tabulce, kde je rozepsaná ta dotace ze strany městské části, tak vzhledem k tomu, že se jedná o veřejné peníze, tak bychom rádi, když by ty položky byly více rozepsané, to znamená, když tam máme ostatní služby 150 tisíc, že jo, energie, honoráře programy 500 tisíc, tak když by byly ty bylo by dobré prostě rozepsat ty položky podrobněji, takže náš klub se v této věci zdrží hlasování. Děkuju. No já jenom bych reagoval taky jako každoročně, samozřejmě toto je jenom poměrně útlý materiál, který rekapituluje v těch globálních číslech, nicméně jak na webu, tak všude. I tady u nás je dostupná výroční zpráva, kde je to rozbetlováno detailně. Pan zastupitel Murňák. Já bych chtěl poděkovat paní ředitelce, že uznala, že povinný subjekt byl jako zákona a poskytla mi veškeré informace, co jsem potřeboval. Děkuji. Paní zastupitelka Drhová. Já už jsem se k tomu tisku vyjádřila trošku v tom předchozím a teďko mám tu technickou poznámku, která je spíš jako mířena možná přítomným členům správní či dozorčí rady. Jestli by mohli předat dál podnět, a ten se týká toho, když jsem koukala na program Majna, tak tam vlastně jsou uváděny dětská představení. To mi přijde fajn. Dětská představení stojí 60 korun, vlastně čímž předpokládám, že to 60 korun pro dítě i pro rodiče. Ale vlastně mi přišlo škoda, že tam není uvedeno tak, jak je to běžné u ostatních dětských jako představení, od jakého věku nebo po jaký věk zhruba to představení je. To myslím si, že by bylo fajn, protože když jdete potom ze tříletým dítětem do divadla a zjistíte, že jste přišli na něco, co je vhodné pro dítě od 8 let, tak
prostě vyhodíte 120 korun minimálně. Takže by bylo dobré a myslím si, že zrovna potenciál v těchto dětských představeních tady je velký, jako jak se můžou vlastně rodiny zvyknout do toho Mejna chodit. Takže to mi přišlo, že je jenom taková technická úprava, která by to prostě zpřístupnila těm lidem, nebo by je tam víc nalákala. No. Asi jo, nicméně každý, kdo takhle jde, já tam s dětmi také chodím, tak si většinou zjistí na webu, co je tam za představení, a pokud tam je kašpárek a strašidla, tak tam nepůjdu ze 17 letou dcerou. Jako, no. Prostě, ale ten pocit bych to nikdy napsal. Děkuji. Já z toho taky nevážím. Já vím, že jste hlad vtipnej, ale jako v podstatě, jako tam jde o to, že já jsem se právě koukala a snažila jsem si představit, jak se kterým dítětem bych tam mohla jít, a nerozklíčovala jsem to. Je to apel na správní radu, aby to nějakým způsobem zpřehlednili, rozumím. Děkuji. Takže sedmička, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Já prosím pro. Proti, zdržel. Jo. 24 pro, zdrželo se 5, hlasoval 1, bylo přijato. Děkuji. Dále uzavření smlouvy o smlouvě budoucí na zřízení věcného břemene k pozemkům zmíněným. Je to standardní materiál pro Pražskou plynárenskou, který nám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdrženo. Nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Devítka, prodej pozemku číslo 28K u Stodůlky. Jedná se o žádost majitele nemovitosti, který chce odkoupit přilehlý pozemek. Původně jsme se domnívali, zda tím, že by ten pozemek přikoupili, jestli si nezvýší případný koeficient zastavěnosti, protože jsme ten materiál přerušili na jednání rady. Následně po dotazu i na stavební jsme byli ujištěni, že i kdyby nepřikoupil pozemek a chtěl tam něco nastavovat, tak tam stejně může něco nastavět. Tady jde ještě o to, že my se o ten pozemek musíme starat, je to 32 metrů a logiku má, aby se o to staral ten majitel, který tam vlastní tu nemovitost. Do rozpravy je přihlášen pán zastupitel Zeman. Dobrý den, když se podíváme na žádost pana, který chce koupit 9. ledna, tak on žádá o odkoupení pozemku o rozměr 26 metrů čtverečních, jestli čtu dobře. Mimo máme opravdu v podstatě vyšší část, protože na něco nehraje jako. Bylo to zaměřeno, takže on dává nějakou žádost, a my jsme si to ne, tak paní Uramová. Pan Skirčuk žádal o kus pozemku, který chtěl zarovnat uliční čáru. My jsme s ním pak jednali a nabídli jsme mu celý, protože by nám zůstal ten zbytek ve vlastnictví a my jsme právě chtěli odprodat celý, aby se o to staral. Myslím, že je to i pravda. On původně chtěl koupit méně a na náš popud jsme mu navrhli, aby koupil více, aby jsme se nemuseli starat o ten zbytek. Tak, děkuji. Dále do rozpravy. Nemám nikoho přihlášeného, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel. Pro 28, nikdo proti, dva se zdrželi, děkuji. Volím číslo 10 je smlouva o zřízení věcného břemene k výše zmíněným pozemkům. Zase pro Pražskou plynárenskou otevírám rozpravu. Rozpravu končím, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 29, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Volím číslo 11 je po prodeji pozemku zmíněného, který požádala společnost Loumann Motor Praha, která staví nebo postavila autosalon Lexus při Bavorské ulici.
My jsme jim do podmínky ke stavbě dali, že musí vybudovat chodník, který povede až k autobusové zastávce. Ten chodník jde přes náš pozemek, který tam je, a oni požádali, že by v rámci vybudování toho chodníku ten pozemek chtěli odkoupit. My s tím takto souhlasíme, bylo to vyvěšeno a je to za poměrně z našeho pohledu velmi výhodnou cenu ve prospěch městské části. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 30, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. 12. předávací protokol svěření majetku příspěvkové organizaci, standardní materiál při proběhla nástavba Chlupovky, respektive školy Otokara Chlupa ve Fingerově ulici. A je potřeba to dát účetně do pořádku, to, co se tam nainvestovalo. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Prosím pro, proti a zdržel se. Nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. 13. je dodatek k neúplnému znění zřizovacích listin mateřských základních škol a domů dětí a mládeže. Je tam i vysvětlení, z jakých důvodů dochází k úpravě. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Tak, všichni pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Strategický rámec MAP do roku 2023, investiční priority. Tam bych chtěl říct, že my jsme zahrnuli prakticky všechno, co se týká našich základních a mateřských škol do tohoto projektu, protože v případě, že bychom se v budoucnu rozhodli dle toho projektu dělat nějaký program a neměli bychom to tam zahrnutý, nemohli bychom čerpat žádné peníze. Čili v tuto chvíli nic nespolufinancujeme, jenom se přihlašujeme k tomu, že toto by byly priority, které, kdyby na ně byly peníze, bychom chtěli realizovat. Víte, Bubisud. Jenom, že výbor pro výchovu a vzdělávání se tím zabýval a doporučuje zastupitelstvu k tento materiál ke schválení. Děkuji, paní zastupitelka Drhová. Já jsem se chtěla optat, ty musí akční plány, to je vlastně takový strategický dokument pro území Prahy 13 a Řepory, jako podklad pro čerpání z evropských fondů. A mně přijde, že vlastně ten tisk, tak jak je předložen, je poměrně dost neúplný, nebo vlastně vytahuje jenom jednu část, ve které si myslím, že by se mělo zastupitelstvo vyjádřit, protože místní akční plán je prostě postavený na tom, že se vlastně v určitém vymezeném území, tady je to Praha 13 a Řeporie, stanoví nějaké priority, že se zaměří vlastně na to, jaké jsou potřeby s tím, že víme, jako jsou vytyčeny nějaké cíle toho místního akčního plánu, jako je zkvalitnění řízení, zvýšení teda kvality vzdělávání a taky nějaké dlouhodobé plánování na školách. Co je podstatné, že se vlastně ty jednotlivé školy neposuzují jako individuálně, ale že se skutečně na určitém území sleduje ta vzdělávací soustava jako celek s nějakým důvodem, čili jaké mám momentálně potřeby, s jakými problémy se potýká teď a s jakými předpokládám, že se bude potýkat do budoucna. Tohle si myslím, že jsou třeba jako informace, které bychom jako zastupitelé také měli mít. Mně to přijde, že vlastně ten místní akční plán je takto postavený, čili Praha 13 to musí jako předložit. A nechápu, proč teď v tuto chvíli dostáváme až ten konec. To tedy znamená, že vlastně, když jsou stanoveny ty potřeby, jsou projednány, protože ještě důležitý vlastně prvek toho je jednak i nějaká široká participace na tom území, čili byly nějaké kulaté stoly. A vůbec tam není nějak ošetřeno, že to vlastně sleduje i jako zkvalitnění třeba kvality vzdělávání i ve smyslu inkluzivního vzdělávání. To je prostě také otázka, do jaké míry se s tímto
kolem, jako vlastně vyrovná Praha 13. Pak tam jsou uvedeny v tom místním akčním plánu nějaké typy zaměření, na co se ty školy mohou zaměřit. To znamená to zvyšování digitální kompetence, cizí jazyky dětí, sociální a občanské kompetence, kulturní nějaký povědomí a rozvoj kapacit škol. Toto třeba jsou všechno jako zajímavé věci, které jsem chtěla požádat vlastně, jestli bychom také jako zastupitelstvo mohli nějaký ucelenou zprávu o tom, jak vlastně jak vypadá analýza i nějaké strategické výhledy škol a školek na Praze 13, protože mně přijde, že minimálně teda zastupitelstvo je také jako významnou součástí veřejnosti a pokud je tam požadavek nějakých širokých konzultací s místní veřejností, tak mně vlastně přijde trochu jako výsměch, že vlastně zastupitelstvo je úplně opomenuto a je mu dán jenom prostě nějaký list přání základních škol, proti kterému já v zásadě nic nemám, ani ho nechci rozporovat, ale je to něco, k čemu mám pocit, že nejsem schopná vůbec kompetentně vyjádřit, protože nevím, na co to nasedá. No. Takže můj dotaz nebo prosba, nebo jestli můžeme dostat jako vyjádření k tomu, jestli by nestálo za to ten tisk doplnit a dát nám vlastně nějakou ucelenou představu o potřebách, nějakých rozvojových prostě prioritách tady u místních škol a školek. A vlastně součástí toho samozřejmě byl potom i tenhle ten list přání, který jsme pochopili, že to bude podpořen nebo ne. Děkuji. Takže dobré dopoledne, dámy a pánové, já děkuji za opakovaný příspěvek a poprosím o reakci paní z místostarostku Pesníkovou. Takže já jenom k tomu. My se musíme řídit striktně metodikou ministerstva školství a musíme postupovat v souladu s touto metodikou. Proto teď je předkládán tento materiál. Veřejné projednání proběhlo. Bude jich více, kdy občané se můžou k tomuto předloženému materiálu, který bude postupně zpracován, vyjadřovat. Mimo jiné už jeden z kulatých stůl proběhl s minimální účastí veřejnosti. Jenom tak bych to doplnila. Jinak samozřejmě na tento materiál je, jak bych řekla, takový jakoby výcuc, protože každá škola, každý ředitel nebo spíš jeho tým, který pracuje v rámci té místní nebo místního akčního plánu, můžu vám ukázat, že o toto by byl ten materiál ještě silnější. Takže kdykoliv se můžete stavit, můžu vám ukázat rozpracování pro každou školu. Děkuji, pan zastupitel Zeman. Dobrý den, materiál rozumím. Myslím, že musel být tvořen tak, jak byl předložený, protože jde o to nezavřít si možnosti získávat dotace. A rozhodně nedoporučuji ho jakkoliv měnit. Ovšem, co by mě zajímalo, a možná by to doby předložit někdy příště, jaké jsou asi reální hlavní potřeby našich škol, hlediska toho, co bychom potřebovali řešit v situaci, kdyby bylo dost peněz. Já si dovolím na to reagovat. Samozřejmě, my musíme taky čekat na to, jak budou vypsány různý ty programy. Takže proto je tady ten materiál. Čekáme, jak budou vypsány ty priority, ať jsou to operační programy z evropských peněz, z magistrátu. Proto to tady je, abychom i hned mohli zareagovat. A my jsme ty školy oslovili, to znamená, ty školy nám dali ty podněty. A tam myslím, že je to centrum. Ty školy, ty ředitelé nejlépe vědí, co oni potřebují. Takže my to tady jenom shromažďujeme a dáváme dohromady ten materiál podle té metodiky. Není to uzavřené, já na to upozorňuji, kdybyste si pročetli tu důvodovou zprávu, tak vám to bylo potom jasnější. Možná bych potom na doplnění ještě požádala garanta pana Mošovského, který by mohl možná mě doplnit. Tak, pan Mošovský, poprosím stručně, znáte se. Já jsem věděl, pane starosto, že si toto neodpustíte. Prosím vás, když se podíváte na ten materiál, tak první tučně vytištěná věta jasně říká, že v současné době schvalují všichni zřizovatelé
obdobné materiály, jako je tento, který se týká, tyto materiály se týkají víceméně pouze a jenom pouze těchto strategických plánů. Ostatní, tam hned říkáme, že budou předloženy, budou zpracovány, budou předloženy MŠMT a můžou ty komplexní materiály být předloženy potom i samozřejmě zastupitelstvu. Ale my nyní musíme si nechat schválit zatím pouze ten strategický, to je jedna z mnoha částí mapu, to je tento soupis jakýchsi návrhů, prací, které bychom eventuálně chtěli provádět, pakliže budou finanční prostředky. Neboli jinými slovy řečeno, budou-li vypsány dotační tituly, my okamžitě můžeme reagovat a můžeme říct, podívejte se, již zastupitelstvo v únoru roku 17 nám schválilo tento strategický plán, kde je právě pro tuto školu tahle věc, kterou teď vy vypisujete a my proto žádáme finanční prostředky, dejte, my jsme už to chtěli v roce 17. Když to neukážeme v tomto strategickém plánu, tak nedostaneme žádnou korunu, protože nám řeknou, nevěděli jste to, nechtěli jste to, teď jenom reagujete momentálně, to vám neuznáváme. Takže je to ano, vytržená záležitost z celého obrovského materiálu, mapu, který jsme schopni vám pochopitelně potom i předložit. Děkuji, věřil jsem, že se dostanete po dvě minuty, nepřesvědčil jste mě. Tak, pan zastupitel Zeman technicky. Říkal jsem, že materiál jsem si prostudoval, že mu rozumím, že musí být chránit tak, jak je navržený. Pouze jsem žádal, jestli bychom nemohli dostat mimo tento materiál určitě člověk těch nejžalejších problémů, co ty školy mají a když se asi měl mít prioritu samozřejmě za podmínkovou komunikaci a tak jo. Toč vše, když víc nic mít. Můžeme to nechat zpracovat, nicméně těžko se nám bude říkat, aby každá jednotlivá škola nebo školka uplatnila to, co je ta priorita pro ní jakoby nejdůležitější. Jo? Takhle, vedení městské části to vidí tak, že na co dostaneme peníze, to bude ta priorita. To je přeci jednoduchý, jo? Protože takhle bohužel je to postavený. Děkuju, paní zastupitelka Drhová. Pane starostu, teď jste přesně pomenoval ten problém, jako, protože vlastně ten map je postavený tak, že jako samospráva si nějakým způsobem od těch jednotlivých subjektů, jejichž je zřizovatelem, tak si vlastně, my jsme vlastně garanti toho, že se opravdu budou naplňovat nějaké změny v těch, tom školství. Změnila se legislativa, ty školy mají nový úkoly, ve školkách prostě přibylo možná děti tím, že je povinný školní ročník. Víme, že prostě tady je, probíhá nějaká inkluze, my tady máme dost cizinců, budou prostě, bude potřeba žádat o nějaký speciální prostě, bude narůstat počet dětí se speciálníma vzdělávacíma potřebama, tomu je potřeba ty školy jako připravit. Čili jako myslím si, že to není postaveno tak, že my teď vlastně rozhodíme mezi školy jako dotazník a řekneme ředitelům, napište si, co chcete a oni si to napíšou. Takže to opravdu jako se taky dá jako vysvětlovat, ale je to hodně jako posunutý někam jinam. A myslím si, že ministerstvo školství také, kromě toho, že chce znát tyhle investiční priority, tak určitě bude chtít jako i ten strategický plán, to jako myslím si, že oni to chtít budou. Takže ta žádost, já chápu, že teď asi nevím, jak to spěchá, jak je potřeba to rychle schválit, ale velmi bych tedy žádala, aby zastupitelstvo bylo s tím strategickým plánem seznámeno a dostalo nějakou představu o tom, co si městská část představuje jako o tom, jak se má soustava škol a školek na Praze 13 prostě rozvíjet. A říkám schválně soustava, protože to nejsou individuální školy. Tam je třeba sledovat i to, aby byla co nejširší nabídka různé, třeba specializace, aby se vykryly, že jedna škola prostě bude připravená prostě poskytovat servis dětem s touhle zátěží a jiná s touhle zátěží. Prostě to není jako, myslím si, že tohle není možné sejmout jako z městské části a takhle to bagatelizovat.
nechám reagovat paní místostarostku Bezníkovou. Takže já budu opakovat, nebudeme dělat priority z priorit. Postupujeme podle metodiky. A ta metodika tam má jasně daný rámce. A to, že tady pracujeme dobře, můžu doložit tím, že 5 našich základních škol získalo to národní cenu kvality. A je to taky díky za přispění městské části. Děkuji za technicky paní zastupitelka Drahová. Já tu metodiku také samozřejmě znám a rozporuju to, že se jede podle té metodiky. To je právě ten omyl, ale to si můžeme vyříkat někde jinde. Dobře, já rozhodně metodiku nebudu rozporovat, respektive mohu ji rozporovat, ale dokud nebude schválena jiná, musím podle ní jet. To je stejně jako se zákonem. Když se mi zákon nemění, to ještě neznamená, že ho budu dodržovat. Pan zastupitel Páček. Děkuji, pane starosto, abych požádal vaším jménem, aby nebyly zneužívány technické, protože to tam byla větší pochybnost, věc má. Děkuji. Pan zastupitel Hedlí, řádně přihlášen. Děkuji a děkuji za tu diskuzi, která tady probíhá. Myslím si, že je potřeba ještě trošku jí doplnit. Já jako nechci, aby tady dokud všechno neřeknou všichni, tohle nemám rád. Ale myslím si, že tady si pořád trošku nerozumíme v jedné věci. A myslím si, že my tady jako nerozporujeme teďka, jestli ty požadavky škol jsou k tomu, by se neměly podpořit, nebo měly podpořit. Spíš se bavíme o tom, že prostě naše pro schvalování takovéhoto tisku, kdy ty dotace jsou především, nebo ty žádosti o tu podporu, to je nástroj. To je nástroj k dosažení nějakého cíle, což i ta zpráva zmiňuje. A myslím si, že by a to nemusí být dlouhý text, to nemusí být 150 stránek, který bychom tady měli řešit, ale bylo by dobré mít trošku větší představu o tom, tady když o tom to jednáme, a to by mohla být i dobrá praxe pro jiné městské části, například nebo pro jiné obce. A tady jsme opravdu věděli, co tím ta městská část v tom výhledu vlastně opravdu chce dosáhnout. Měli trošku větší, lepší podklad, nějaký, jak bych jako vyfutrovanější podklad pro to, přesně jak, co očekáváme, že budou ty výzvy, co ty výzvy jsou dnes. A může se, byla tady zmíněna například nárůst cizinců na městské části, to bude znamenat nějaké potřeby pro ty školy a tak dále. Pokud by takovýhle, myslím, že pokud by ten tisk byl takhle rozsáhlejší, podrobnější a nemuselo by to být o mnoho, tak bychom tady možná mohli mít i vlastně zajímavou diskuzi na zastupitelstvu, nebo na výboru, kde bohužel my nejsme, takže tu diskuzi na tom výboru mít nemůžeme, kde bychom se mohli bavit, co jsou třeba naše pohledy na to, co by měla být ta priorita. Já samozřejmě z toho seznamu priorit těch škol samozřejmě já si dokážu představit a nepřekvapuje mě, že nějaká škola chce podporovat digitální vzdělávání, třeba potřebuje pro to nějaký materiály. OK, to já si dokážu velmi dobře zdůvodnit ve své hlavě, proč je tohle to potřeba. Taky si dokážu velmi dobře zdůvodnit, proč je potřeba, aby se líp tady nebo víc učili cizí jazyky. Ale myslím si, že tahle diskuze o tom, co jsou ty priority městské části, by neměla vycházet jenom od těch ředitelů těch škol, ale měla by to být nějakým dialogem. A myslím si, že to je věc, kterou tady komentujeme. Jinak samozřejmě naprosto chápu, nějaká metodika, všechny městské části teďka budou posílat, co jsou jejich priority, my musíme taky. Naprosto pořád, jo? Jenom je to nějaká taková procesní věc, která může potom tu kvalitu ještě víc a ten rozvoj naší městské části může ještě posílit a zlepšit, jo? Takže spíš tím směrem. Díky. Tak díky. Samozřejmě, že ten dialog probíhal právě na výboru pro výchovu a vzdělávání a s jednotlivými zástupci jednotlivých školských zařízení.
Jestli se zdá nedostatečné, že tady máme naprosto jasně napsáno i s očekovanými náklady, co bychom si představovali po tom dialogu v jednotlivých školách, tak to máte tady před sebou. V případě, že tam očekáváte ještě něco navíc, tak to řekněte a budeme o tom hlasovat. A nebo v případě, že chcete, aby bylo vyškrtnuto investice do školní kuchyně za účelem zvýšení kapacity, tak to také řekněte. A to je o tom, nad čím se můžeme bavit. Jinak se domnívám, že všechno je tady naprosto pregnantně napsáno, zkonzultováno a přesně víme, co bychom v těch jednotlivých školách ve spolupráci s jednotlivými řediteli chtěli. A to je tady předloženo. Myslím si, že je to zdůvodněno i poměrně dostatečně, protože teoreticky byste mohli navrhnout, že chcete už jednotlivé rozpočty k jednotlivým věcem, které samozřejmě nejsou, a je to hrubý odhad přes palec. Ale vychází právě z té metodiky, kterou buď můžu zpochybňovat, to samozřejmě ano, ale pokud chci získat do budoucna nějaké peníze na to, abych aspoň část těch priorit zrealizoval, protože všechny rozhodně v tom období zrealizovány nebudou, to by bylo o několika miliardách, já si myslím, že je to zdůvodněné dostatečně. Jestli někdo myslí, sedí ve školské radě, ve škole XY, že je lepší nebo důležitější, než pořídit kamerový systém a vyhodit ho, dát tam pořízení 3 jablní do zahrady, to je samozřejmě možné. Ale domnívám se, že je to nadbytečné, protože všechno toto bylo zkonzultováno právě na těch platformách, které k tomu náleží a přísluší. Tak technicky pan zastupitel Bobisu. Tak, dobrý den, dobré poledne. Mě docela fascinuje tamhle jeden návrh strany zelených, protože jsem se kulatého stolu zúčastnil a byli tam 2 občané a nikdo ze zastupitelstva, takže pokud hledají platformu a pláčou na tom, že neměli možnost se vyjádřit, tak ten jeden člen strany zelených se tam hledal, teda myslím, že jsme se docela popovídali docela na úrovni. Nicméně, možná vám to řekl, nicméně nikdo ze strany zelených, ani ze strany Pirátů, Vodníků tam nebyl. Byli tam 2 občané, kteří měli podnětné připomínky, takže pokud chtěla strana zelených, paní Drhová nebo pan Jedlí, si popovídat o tomto materiálu, mohli přijít a měli samozřejmě šanci, ale bohužel tam nebyl nikdo. Děkuji, pan zastupitel Drábek. Dobrý den, já bych chtěl nám poznamenat, že samozřejmě materiál byl taky projednán ve výboru pro evropské fondy, neboť jak již na začátku bylo řečeno, jedná se o dotační tituly. Nechci se vyjadřovat k potřebnosti jednotlivých projektů, ale nikdo z nás nemá křišťálovou kouli, aby dopředu věděl, na co a jak bude dotační titul vypsán. Pokud to někdo umí, ať to řekne, a ten materiál se podle toho může prioritami upravit. Já to neumím. Jo? Nicméně se domnívám, že si nemůžeme dovolit ten luxus, aby jsme neměli připravené projekty na možné dotační tituly. To je za mě všechno, děkuji. Díky, pan zastupitel Jaroš. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Kolega Nejedlý tady položil otázku, co chceme. No, co můžeme chtít, že jo? Co největší prospěch městské části, co nejlepší úroveň školství. Jak to můžeme dosáhnout? No, jedině přes ty dotace. Proto tady ten materiál je. Stěžujete si na dialog. Já si myslím, že jako dialog s náma máte otevřen. Já teda nevím, kdo z vás se zabývá školstvím. Vím to třeba tady u KSČM, že kolega Zeman, vím, že kolegyně Arnoštová u TOP 09, u vás to nevím. Jo. Občané, vy říkáte občané, no není problém, domluvíme se s kolegou Hošnou, klidně můžeme k tomu dělat zvlášť veřejné projednání nebo v rámci agendy 21, ale víte, že ty občané nechodí. Takže jako s kým máme diskutovat? Jo. Pokud chcete diskutovat vinu, tak my jsme z rady kdokoliv vám kdykoliv k dispozici, ale já jsem to nezaznamenal, tak za pana starostu nebudu mluvit. Přihlašte se ještě, tak ho nemám. Zkrátka, víte to moc dobře, že když je něco k diskuzi, tak my se ty diskuzi nebráníme. Takže o co nám jde, o co nejlepší úroveň školství na prezent finance. Děkuji. Děkuji, paní zastupitelka Halíkarová. Chtěla říct, že mě nějak, na rozdíl teda od kolegů zeleně, nějak nezneklidníme, že by ten materiál nebyl úplný nebo nebyl prodiskutovaný, protože je potřeba si uvědomit, že základní školy a mateřské školy jsou financované z více zdrojů. Nejsou financované jenom z městské části a zřizovatel tam má určitou roli, pokud jde o to financování, pokud jde o financování, tak je to především
dejme tomu, technické, materiální zajištění té školy, má tam samozřejmě i některé další role. A takže si myslím, že to tady v tom materiálu určitě obsažené je. A samozřejmě je potřeba, aby městská část měla představu, nebo respektive zastupitelstvo, aby měl představu, kam má směřovat školství. Ale já tedy za sebe musím říct, že velice důvěřuji ředitelům a ředitelkám, ředitelům škol a školek, protože nejsem sice odborník ve školství, ale z vlastní zkušenosti a ze zkušeností, které žiju 30 let, tak vím, že ty školy jsou kvalitní, že ti ředitelé a ředitelky vědí, co dělají, takže a skutečně vědí nejlépe, co ta škola potřebuje. Takže souhlasím s vámi, že není možné věci, vývoj nechat úplně nějakému volnému průběhu bez jakéhokoliv vstupu městské části, ale na druhou stranu tady je prostě partnerem, tomu vedení městské části partnerem skutečně skupina jako velice kvalifikovaných lidí, kteří myslím, že vědí, co dělají. Takže já tomu materiálu v této fázi důvěřuju a myslím si, že má smysl ho podpořit. Děkuji za tento konstruktivní přístup, opravdu si to vážím a slovo má předkladatelka paní zástupkyně Plesníková. Já bych jenom k tomu opravdu krátce to shrnula. Já už jsem to několikrát říkala, my se musíme řídit metodikou, harmonogramem, to znamená, my musíme ty určité části toho celku předkládat. A to, že ty naše školy známe, můžou mi ředitelé škol a školek potvrdit, že jsme objížděli všechny ty školy, co se týká výboru. A hlavně ta spolupráce je trvalá. Takže já ještě jednou opakuji, ty ředitelé škol jsou opravdu lidé na svém místě a vědí, co ta jejich škola potřebuje. A z toho my musíme vycházet. Jsou určitě udělané studie, co se třeba týká demografie a podobně. Víme, které jsou prostě novely a tak dále. Ale to všechno může být dál zapracováno, protože to není mrtvý materiál. Děkuji, paní zastupitelka Drhová. Já teda děkuji za udělení slova, tady se byly reakce na to, co jsem tu řekla, tak jsem ráda, že jsem to můžu zareagovat. Jednak pan Bobisud, proč to nebyl na kulatém stole? Ten kulatý stůl byl od 3 hodin, to vím moc dobře, protože právě ty 3 hodiny bylo to pro mě limitující, proč já jsem se toho nemohla účastnit, protože prostě měla jsem jiné pracovní povinnosti. A to si myslím, že je možná i ten důvod, proč tam byly 3 občané. To je to, co mi tady říkáme, pokud opravdu chceme, aby se účastnili lidi v těch veřejných setkání, musí to být po 5. hodině, půl 6. ideální. Prostě není možný předpokládat, že lidi prostě si budou dát dovolenou a budou jít na kulatý stůl. To je první věc. Druhá věc, kterou jsem chtěla říct, já vůbec v tom svém příspěvku nespochybnuju kvality jednotlivých ředitelů škol a mateřské školy. To jsem byla teda opravdu špatně pochopená. Já akorát jsem říkala, že vlastně místní akční plán je postavený pro určitý území a to ten místní akční plán by měl mít jinou kvalitu, než že jenom sečtu potřeby jednotlivých škol. To mi přijde, to jako je naprosto legitimní a já vůbec nepochybuju o tom, že ředitelé a ředitelky vědí, co jako teďkon momentálně prostě pro ty své školy a školky chtějí. Ale pak je tady zpráva ještě celého území, kde musíme zohledňovat i nějaké demografické věci. A můj dotaz teda na Marcelu Plesníkovou je, my neodevzdáváme ministerstvu školství místní akční plán zpracovaný pro toto území, nebo v jakém horizontu, kde je ten harmonogram, kdy součástí vlastně, kdy městská část uzavře a předloží ministerstvu školství místní akční plán, jehož součástí jsou taky samozřejmě ty priority pro ty jednotlivé projekty. Jo. Ale to, po čem já volám, že my jsme nedostali to za A, my tady máme jenom to za B. Takže pokud moje otázka teda, kdy to bude městská část předkládat, a druhá moje žádost je tedy, jestli bychom se tady mohli domluvit, že s tím místním akčním plánem bude taky seznámeno zastupitelstvo a budeme se moct k němu vyjádřit.
Poprosil bych pana Mošovského, aby k tomu řekl k těm technikálím a termínům. Prosím vás, já jsem před chvílí tady říkal, že toto je pouze a jenom pouze drobný výtržený kontext celého toho mapu, protože to je potřeba teď schválit. Pouze a jenom pouze je potřeba schválit ten seznam akcí, které je potřeba, prostě které si myslíme, že bychom mohli do 23. roku dělat. Ale jde o to, že tady také píšeme, že po těchto schvalovacích procesech bude vypracován teprve potom komplexní materiál pro MŠMT. A to tam bude celý ten map prezentován a samozřejmě můžeme ho, respektive proč ne, ho prezentovat i zastupitelstvu městské části Praha 13. Čili toto je potřeba nyní schválit kvůli tomu, že právě nastupují všechny možné další dotační tituly se vyhlašují. Například zrovna teď probíhá 20, 21, 23. A aby jsme se mohli do toho vůbec přihlásit, tak musíme prokázat, že už teď v tomto aspoň stádiu my to tady máme zakotvené. Teprve potom se dodělávají, teď probíhá proces komplektace celého toho mapu, kde se právě hovoří inkluze a tak dále. To jsou ty prostě cizinci a tak dále a tak dále. Čili ano, bude vypracován a předložen komplexní materiál koncem července, by to mělo být hotové. Ale teď je potřeba tu drobnou část, která je součástí toho mapu, tak teprve teď je už potřeba teď schválit, abychom měli tyhle ty věci odložené, protože teď žádáme například tu 20 a tam to potřebujeme mít odložený jako by tím mapem. Čili teď my vezmeme usnesení zastupitelstva a řekneme, podívejte se, zastupitelstvo nám schválilo a my můžeme se prostě účastnit dotace, který vypisuje po růstu Praha, že jo, to je ta 20 třeba například. Dobře, děkuji, já myslím, že to bylo vysvětleno. Pan zastupitel Nejedlý. Děkuji panu Mošovskému za to vysvětlení. Ještě jsem z něj úplně nepochopil, kdy ten místní akční plán bude na tom MŠMT. To je ten červenec. To je ten červenec, jo? Díky. A tohle to díky. Chtěl bych tady reagovat ještě na pár věcí, co tady zaznělo. Myslím, že to platformou, kde jsme se o tom mohli bavit právě už o těch některých věcech, ještě před tímhle s tím, před touhle s tou tabulkou, nebo před tím, které mám vlastně diskutovat, je výbor školský, kde mimochodem Zelení a Piráti nejsou zvolení. Takže pokud tady pan kolega Bubisů, pokud je pan kolega Bubisů, říká, kde je ta platforma je myslím tam, a jako zastupitelé, zvolení jako členové výboru. My nejsme jen jako veřejnost, jestli výbor je veřejný, ale potom tam samozřejmě máme možnost navrhovat, předkládat návrhy, úpravy, diskutovat. Je to opravdu je něco jiného přijít jako veřejnost na výbor a poslouchat a jako občan a něco jiného je být zvolen člen výboru. Myslím si, že tam ta práva a povinnosti jsou jiné. Jedna věc. Druhá věc, tady pan Drábek zmiňoval. Pan Drábek tady zmiňoval něco o nějaké věštící koule. Já nevím, jak se na to přišlo, že tady někdo tvrdí, že my máme věštěckou kouli. Zkusme si tyhle ty figury slovní odpustit. A závěrem, my opravdu tohle se samozřejmě chceme podpořit, aby jsme tady mohli tenhle rozvoj mít. Jenom opakuju, mělo by to být procesně ještě v trošku jiném dialogu, podle našeho názoru. A myslím si, že ta vaše připomínka je velmi konstruktivní, protože opravdu nám jde všem o tu naši městskou část. A v tom je možná ještě ten jeden problém, který tady naznačila paní Drhová. Samozřejmě, že naše
naši ředitelé škol vědí, co potřebuje jejich škola. A to, co potřebuje městská část, ale není jenom v agendě školství, není jenom soubor potřeb, jejich součet jednotlivých škol. A myslím si, že v tomhle tomu se tady pořád úplně neprotínáme, o čem mluvíme. Děkuju. Technicky Petr Zeman. Já děkuji, pouze technicky, vzhledem k tomu, že se jedná o strategický rámec, který v obecné prioritě řeší komplexně peníze pro naše školy, tak vzhledem k tomu, co se tady odehrává, tak jsem pochopil, jak jsou koncipovány se staré výbory už teda s definitivní platností. Teď rozumím tomu, proč jsou výbory v tom složení, ve kterém jsou. Děkuji. Díky, pan zastupitel Prahus. Děkuji za slovo. Já mám trošku pocit, že se vzdalujeme úplně od podstaty toho materiálu. Já si myslím, že jako člen školského výboru bych ten materiál chtěl podpořit, protože si myslím, že je výborně připravený a dává nám prostě představu o tom, jaké jsou potřeby ředitelů škol. A to je ta podstata. Víme, co je tady potřeba, víme, co oni chtějí. A takhle to jde dál. A dá se dát tím pracovacím materiálem a v této chvíli se po nás nechce nic jiného, než že schvalujeme podstatu potřeb ředitelů škol. Děkuji. Přesně tak, děkuji. Pan zastupitel Jaroš. Tak já se omlouvám, že teda Štěpáne, promiň, já jsem ti slíbil, že nebudu vstupovat do důvěru s paní Kovení Drhovou více, než je nutné. Ale opět mi to nedá, paní zastupitelko, vy jste říkala tou dobou. Pokud mě paměť neklame, jakože ne, tak fórum bylo od 5 večer. Seděli jsme tady asi až do 8. Bylo nás tady 59, což jsem si teď prověřil paní Zelenkový. Z toho minimálně bylo 13 zastupitelů a takových 10 úředníků. To znamená, jaký byl zájem občanů o projednávání rozvoje celé městské části v době mezi 17. a 20. hodinou? Lehké počty, lehké odečítání. A kolega Nejedlý, demokracie je o tom, musíte přesvědčit většinu zastupitelů, aby vás do těch výborů zvolili. Děkuji. Pan zastupitel Murňák technicky. Já bych chtěl jenom dodat, že o tomhle tom školství se jednalo ve 3 hodiny, to bylo, nebylo to 5 hodin na té místní agendě. Tohle bylo o 3 hodiny. Děkuji. Pan zastupitel Drábek. Já bych chtěl jenom zareagovat na poznámku pana Nežného. Domlouval jsem se, že já nemám tu křišťálovou kouli, nikoli strana Zeleník, a opravdu ji nemám. Nejsem schopen predikovat, jaký dotační titul bude vypsán proti prioritám ředitelů škol. Toť vše. Děkuji za vysvětlení. Ještě předkladatelka, doufám, že na závěr, jakoby závěrečné slovo, protože už vidím pana zastupitele Pastrňáka, jak nadskakuje a připravuje hlasování o ukončení debaty. Děkuji. Já bych jenom doplnila, že samozřejmě bylo diskutováno i školství od těch 5 hodin. A pak bych chtěla poslat dneska paní Drhovou ve 3 hodiny opět kulatý stůl k MAKu. Děkuji. To je stejný, protože já pracuju, Marcelo. Pan zastupitel Pastrňák. Děkuji za udělané slovo. Rád se mluvím, mám po té výzvě, ale ukončit, co stejně nechci nechat. Mě ta diskuze docela baví, co se tady odehrává. Akorát mě na rovinu řeknu, překvapilo to, že tady se diskutují všechny možné věci o křišťálových koulích a takový, já nevím, ještě co ostatní. Ale když se tady podívám v tom materiálu na název projektu a tady jsou ty požadavky těch škol, všechno tohle, tak mě skutečně normálně překvapí z toho, já jsem se to tady stačil prolistovat za tu dobu, co tu diskutujete, všechno. A překvapuje mě, že ani jedna škola v rámci té inkluze, nebo jak se to jmenuje, jestli to už probíhá nebo neprobíhá, a jestli to probíhá, nemá ten na požadavek něco takového s názvem, jako že by chtěli být normálně bezbariérový. Protože já v tuto chvíli na této městské části vím asi jenom o jedné škole, která je bezbariérová, je to základní škola mezi školami a ta se tou bezbariérovou stala díky akci, kterou jsem tady asi před 5 nebo kolika rokama rozjel, ještě s panem ředitelem z nadací, kterou mě nastala Šárka Kužilová, a tak, když jsme v podstatě z té školy tu bezbariérovou udělali, to potom my jsme tady překvapili, protože já si myslím, že pro ty školy by to mohlo být i zajímavý. Děkuji. A mě neukončil to, že tady jsme. Pan zastupitel Krejčík. Dobrý den.
Já jsem chtěl říct jenom, že si nejsem úplně jistý, jestli sem patřím, protože nějak nerozumím ty diskuzi ze strany zelených. Hovoříme tady 37 minut a já bych chtěl za návrhový výbor se zeptat, jestli teda máme něco konkrétního, co bychom teda mohli předložit jako usnesení nebo doplnění usnesení. A jedna konkrétní věc, která tady podle mě padla, byla velice užitečná, byla poznámka pana Pastrňáka, co se týče bezbariérovosti. Děkuji. Děkuji, takže nemám nikoho přihlášeného, končím rozpravu s tím, že na usnesení nemáme žádný, budeme hlasovat o původně navrženém usnesení o zapojení zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jako se zdržel. Tak, všichni pro, děkuji. Budem číslo 15 seznámit výsledky kontroly magistrátu ohledně 106, kdy jsme prošli nějakou kontrolou, byla tam nějaká doporučení, která tímto realizujeme, informujeme tímto zastupitelstvo, aby 106 dotazy v rámci 106 probíhaly podle nějakého předem daného odschváleného mustru, abychom všechno dělali v souladu se zákonem. Nicméně, my jsme to dělali i předtím, ale byly tam jakési drobnosti, které je potřeba napravit. A to je tímto materiálem. Pan zastupitel Lapáček. Děkuji, pane starosto, dámy a pánové. Já bych si dovolil navrhnout vlastně doplnění tohoto materiálu, a to jednak bude návrhu usnesení a jednak v příloze, tedy v té směrnici samé. Zdůvodním velice krátce. Jednak to doplnění obvod římská 2 ukládá oddělení tiskové informací zveřejnit směrnici číslo 2/2017 na webových stránkách úřadu městské části Praha 13 způsobem umožňující vzdálený přístup žadatelů o informace. Myslím si, že to, jak je tento požadavek naformulován, je jaksi self-explanatory. Tato informace je z toho patrná. Tedy žadatelé mají mít možnost přístupu ke směrnici, mají možnost se seznámit s regulemi a mají možnost se seznámit se všemi přílohami, které bych tímto rád ocenil, protože mám za celkově vyčerpávajícím způsobem zpracované a domnívám se, že poskytují dostatečný návod pro žadatele. Co se týče doplnění v bodě dalším, já bych rád poděkoval tady panu starostovi, že byl otevřen k diskuzi o tomto doplnění, protože se domnívám, že to je doplnění, jež je jednak souladu se zákonem a jež jednak reaguje na žádosti žadatelů elektronickou poštou jinou cestou nežli e-podatel, tedy uvedli přímo na odbor, a je-li tato žádost svým obsahem vyhodnotitelná jako žádost dle zákona 106 a je-li opatřena elektronickým zaručeným podpisem, není důvod k onomu postupu o informování o těch dalších 15 dnech, tedy návrh na doplnění spočívá v tom, doplnit směrnici číslo 2/2017 ve článku 3 oddíl 1 odstavec 4 za větu první poslovek zákona číslo 106/1999 sbírky slovy čárka ledržel jde o podání opatřené elektronickým zaručeným podpisem a lze jej dle obsahu vyhodnotit jako žádost dle zákona číslo 106/1999 sbírky. Aby to bylo správně pochopeno, informoval jsem se u pana starosty o tom, jakým způsobem probíhá mechanismus v souladu s vnitřními organizačními předpisy v rámci úřadu městské části Praha 13. A toto v podstatě doplňuje možnost, když dostane odbor jakýkoliv školský odbor majetku, investice a bytů, 106 nebo podání označené elektronickým zaručeným podpisem, takže ji postoupí evidenčnímu orgánu nebo odborně pověřené osoby v rámci úřadu městské části k tomu, aby jako 106 zaevidoval a žadatel není jaksi krácen onou lhůtou 15 kalendářních dnů o svá práva, která jsou mu tímto zákonem zaručena. Já děkuji a předávám na usnesení návrhovému výboru. Děkuji.
Děkuji, já principiálně souhlasím, jenom se zeptám pana magistra Proška, z hlediska toho znění, jestli je to v pořádku, já se domnívám, že ano, ale přesto bych se ujistil. Dobrý den, vážení zpěta. Já pan Lapáček to se mnou už žil, já s tím souhlasím, akorát teda mám takovou drobnost, je to směrnice starosty, nikoliv směrnice zastupitelstva, čili při nejbližší příležitosti to bude doplněno, ano, to ta směrnice, akorát teda nedoporučuji, aby o tom bylo přímo hlasováno, teda na to bylo přijáto. Jinými slovy, já to jako směrnici starosty vydám, vy mi to připravíte a v usnesení bude pouze to, že ukládá starostovi nebo zajistit zveřejnění na webu. Jo? A v tom v té směrnici starosty vy připravíte, aby to vyšlo, protože to směrnice starosty je něco, o čem se nehlasuje. Jo? Takže tak to bych udělal, jestli předkladatel se s tím ztotožňuje. Pan zastupitel Lapáček. Jo, děkuji. Já jsem právě chtěl požádat pana starostu, jenž bude vydávat tu směrnici, aby se spíš ztotožnil s tím, co do ní vkládám, co navrhuji jako doplnění, jinak se ztotožňuji s tím, jak to já formulovám. Děkuji. Tak, pan zastupitel Luňák. Já bych teda tomtohle vykázečky řekl, že podnět, na co se zaměřit v této oblasti, u této kontroly jsem přímo konzultoval s ředitelkou odboru kontrolních činností a výsledek mě vůbec nepřekvapuje. Chtěli jsme poměry v této oblasti jako nečinnost v případě mé stížnosti, u které jsem musel podat žádost o opatření proti nečinnosti, zlepšit interně z dynamické části. Bohužel kontrolní výbor tuto agendu nedal ani na program, i přes snahu jeho předsedy, kterému bych chtěl za to poděkovat. Jsme rádi, že jsme hodali systémem slabinou při vedání informací, jako je třeba nemožnost zastupitelů žádající v režimu zákona o hlavním městě Praze se odvolat, protože jim nebylo vydáváno rozhodnutí, což závěr kontroly nám potvrdil. A do výroční zprávy je jasné, že nejenom mě byl určen nesprávný odvolací orgán při žádosti o informace v samostatné působnosti, přímo vy, pan starosta. To jistě uznáte, že tím asi nebyl zaručen spravedlivý správní proces. Tomto bych chtěl poděkovat vedoucí odboru kanceláře starosty za pohotové vyřízení mé námitky a předání na správný odvolací orgán. Dále bych chtěl poděkovat paní tajemnici, že vystyčila mou námitku ohledně nezveřejňování seznamu poskytnutých informací a díky tomu jsme v této oblasti při kontrole dopadli asi nejlépe ze všech městských částí. Jsme rádi, že městská část vystyčila závěr kontroly a vydala tuto směrnici. Budeme doufat, že se rychle zapracuje a úředníkům poskytne návod, jak nejlépe poskytovat informace ke spokojenosti občanů Prahy 13. Toto je pro nás to nejlepší zadosti učinění a tímto je tento spor z naší strany ukončen. Děkuji. Dále pan zastupitel Zeman. Když se rozjel tento spor, to je o vydání zvukového záznamu zastupitelstva, které se konalo v září předloni, tak jsem jaksi usoudil, že se to vyvíjí divně, špatně. Snažil jsem se to se vyvolil do toho aktivitu, bohužel jsem nepřesvědčil kontrolní výbor k tomu, aby jsme o tom znamená říkali, ať se to úředně vyřídí, tak se to úředně vyřizovalo až do dneška, to je prakticky skoro rok a půl. A skončilo to tím, že kolega Mroňák mu bylo dáno za pravdu a nakonec tady ten záznam dostal. No asi se toto nikdo za rámeček nedá, ale jsem rád, že se to konečně jako podařilo vyřídit tak, jak zhruba bylo. Jen se tam muselo to trvat tak dlouho. Děkuji. Tak, děkuji, takže končím rozpravu. Návrhový výbor usnesení. Takže za římská dvě, nebo takhle, bere na vědomí, římská dvě ukládá starostovi zveřejnit směrnici na webu. Tak, jo, takže zveřejníme na webu a interně magister Prošek mi připraví tu směrnici s tímto doplněním, co tady vezměla. Takže takto bychom hlasovali o tom doplnění toho usnesení, že ukládá zveřejnit směrnici na webu. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel.
Všichni pro, děkuji. 16. zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části, které předkládá kontrolní výbor. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Pan zastupitel Murňák. Já bych se chtěl zeptat ohledně toho, že jsme minule schválili usnesení ohledně vyhlášení výběrového řízení na provozovatele DPSky, tak jak je to stádiu, že se to vlastně nestalo na tom avizovaném prosincový radě do 20. prosince. Místo starosta. Tak dobrý den, vážené kolegyně, kolegové. Připravuje se analýza je to celý běhu a to, do doby, kdy to usnesení jak má platnost, tak to bude zřízeno. Děkuji. Dále k tomuto materiálu nemám nikoho přihlášeného. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 17 je návrh na zvýšení měsíčních odměn neuvolněným zastupitelům. Vychází to ze zákona, otevírám rozpravu. Rozpravu končím, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel. Pro 29, nikdo proti, jeden se zdržel, děkuji. Dalším bodem jsou dotazy a interpelace, které tímto otevírám. Pan zastupitel Nejedla. Děkuji za udělení slova. Mám tady jednu věc, která myslím, která se týká životního prostředí, takže nejspíš za panem Jarošem. Znovu se, máme informaci z médií, otevřelo téma, co to je možná výstavba nějakého velkokapacitního krematoria pro zvířata na Zličíně. Což je velký problém, protože by tam zřejmě mohlo probíhat ke spalování zvířat až skoro jedné tuny denně, což je dokonce 3 tuny, což je úplně šílené. Už to běží nějakou dobu. Městská část by tam v té EIE, která k tomu je, měla mít možnost se k tomu vyjádřit. Je tam velká obava z toho, že tam prostě, jak to je už z těch jiných, těch průmyslových objektů, tam často prostě ten vítr tohle zanáší na městskou část k nám na Studluky už dneska, takže myslím, že jsme tam určitě dotčení. A chtěl bych poprosit, zeptat se, zda městská část se teda k tomu nějak postaví, pokud bychom mohli, vím, že řeší se to snad i na magistrátu, řeší to Zličín, mají tam negativní stanovisko, protože opravdu do té kvality našeho života by to tady mohlo zasáhnout, především asi na Storulky velmi. Já když jsem tohle stol, když jsem jenom sdílel na Facebooku ten článek, tak mi tam psali lidi, mý známí ze středních Čech, z Řepí, že jsou z toho úplně zděšený. Takže tady bych jako poprosil, jestli by městská část mohla toho něco udělat. Děkuji. Pan místostarosta. Dobrý den, kolegové, kolegyně. Já jsem to taky četl pouze v novinách. Nikdo oficiálně se nás neobrátil, to znamená ani magistrát, ani zvičínské zastupitelstvo. Pokud na Zvičíně budou tím podpořit, my jsme to na radě ani nijak nekonzultovali a já osobně proti té spalovně jsem, jestli vám to postačí. No. Zkusím se potom nějak vystát ještě na životním prostředí, jestli mají nějakou informaci, že by jsme to nějak měli řešit, ale pokud není ještě hotová EIA, tak v zásadě se nemáme tušit, čemu vyjadřovat. Vždycky pan zastupitel Hedlí. Ta EIA už by měla snad být venku a už tam je snad nějaký termín, podle mě informace, ale do 30. Jsem do 30. Do 8. března, říká kolega. Dobře, ale to plánové by asi projednáno na městské části Prahy, či ne? Městská část to můžeme vyjádřit. No tak říkám, obrátím se na životní prostředí, jestli k tomu něco údajně máme a za svou osobu říkám, že jsem proti této spalovně. Jo, díky. Já jenom, jestli můžu jenom doplnit, tak taky mě nechodí výzva, že tady běží EIA k EIA Lužinám, ale jako občan se k tím taky případně můžu vyjádřit. Jo, jenom to je asi stejná analogie, ale díky za to a prosil bych tady o životního prostředí. Ještě technicky pan místostarosta. Tak mě to vyšlo, že ta EIA bude, takže to mám teda výhodu. Ale jako nicméně je to dobrý, že aspoň oficiálně ke mně něco občas dorazí. Technicky pan zastupitel Pastrňák.
Já ještě děkuji za slovo. Já mám technický dotaz. Bavíme se o spalovně, skutečně spalovně, anebo o tom krematoriu, které tam mělo být? Mezi spalovnou a tím krematoriem je veliký rozdíl, ale hrozně moc veliký rozdíl. Děkuji. Já se přiznám, že nevím vůbec, o čem se bavíme, protože o tom nic nevím. Bavíme se o nějaký stavbě, jsem pochopil, na Zličíně. Zličín je svébytná samostatná městská část, tím se z toho nijak nevyvinuji, to v žádném případě, ale v zásadě dostáváme občas nějaké žádosti z oblasti Řepory, protože je to přímo sousední městská část. Nicméně ze Zličína to všechno chodí eventuálně na Řepy, protože tam je úřad státní správy a já v žádném případě neobhajuji nebo ani neneguji, protože o tom vůbec nic nevím. Děkuji. Pan zastupitel Zeman. První věc. Eviduji stížnost občanky z Lužin na zápas obchodního centra Lužiny, který tam pochází z tamního mini pivovaru. Prosím o prověření. Asi to moc neřekneme. Druhá věc. Ptám se, jaký je stav přípravy vodní plochy s možností koupání západní od velké ohrady. A třetí věc. Nedávno veřejně slyšení v rámci EAM Ležáky ukázal krom jiného, že znečištění ovzduší je u nás tam dostatečně měřené. Tam se, kde bychom dovolili pořád o zřízení měřící stanice někde v Brně u ulice Jeremiášovy. Kdyby se měřily základní školy v Černě, PAU a jsme taky NOXu. To je to naše pohledová stanice na kraji centrálního parku u Lužiny jako není zdaleka reprezentativní. Děkuji. Děkuji, odpovíme písemně, protože nejsem připraven teď na to odpovědět. Jo a na biotop pan místostarosta Zeman. Nemáme ještě oficiální výsledek EIA a zpracováme eventuálně alternativní studie, respektive alternativní projekty. Takže zatím nemohu nic oficiálně říct. Tak, pan zastupitel Murňák. Dáme rozhodnutí rady ohledně přechodu TV13 na webové vysílání, po kterém jsme dlouhodobě volali. Proto v této věci předpokládáme, že vysílání bude probíhat na bezplatném úložišti typu YouTube, jako tak činilo město Praha s rozpočtem skoro 70 miliard s ohledem na péči řádného hospodáře a ještě větší snížení nákladů na provoz. Pokud bude pro toto vysílání zvoleno placené úložiště, prosím o zdůvodnění, proč argument autorských práv produkčního studia neobstojí, toto lze jednoduše smluvně ošetřit, jako to má například bohaté hlavní město Praha. Má druhá interpelace ještě, že zajímalo by nás, proč rada revokovala usnesení a souhlasila dne 21.3.2016 se směnou pozemků parcelního čísla 155/269. U výměře 436 m čtverečních katastrálním území Stolouky za část pozemku parcelní čísla 155/91 u výměře 6208 m čtverečních v katastrálním území Stolouky ve vlastnictví hlavního města Prahy s firmou NGB Real, s kterou pravděpodobně dosud vedeme spor o úhradu nákladů za infrastrukturu v západním městě. Měl jsem za to, že jde o rezervu pro potřeby školství, které je už v západním městě aktuálně potřeba řešit, protože okolní školy už kapacitně nestačí. Už má rada představu, kde bude nová škola v západním městě stát. Souvisí tato směna s podnětem na změnu územního plánu číslo 582, která přesouvá území veřejné vybavenosti na území západního města mimo pozemky společnosti FINEP AS, kde je městská část Praha 13 žadatelů. Bude odpovězeno písemně, technicky pan zastupitel Jaroš. Pane kolego, vy jste se asi spletl, 70 miliard, to si je 1,5 rozpočtu magistrátu. No, já jsem... Pan, já jsem slyšel, že to bude... 70 miliard je příjem na magistrátu, rozpočtu. Nevím, jestli každý to bude stát magistrátu. Ne, jako já jsem to myslel, jako, že magistrát má nějaký rozpočtu. Dobře, děkuji, to když tak pak projednejte ve čtvrtek na zastupitelstvu hlavního města. Pan zastupitel Zeman. Mě se obyslovně rozlišovat schválený rozpočet hlavního města, ten bývá kolem 40 miliard a ten konečný, který bývá kolem 60 miliard. On to není to, to je zdaleka. Děkuji, paní zastupitelka Drhová. Já mám interpelaci na vlastně paní
zástupkyni starosty Plesníkovou i na radu městské části, kdy jsem chtěla požádat o zařazení bodu pro jednání místního akčního plánu rozvoje vzdělávání na území Prahy 13 na jednání zastupitelstva městské části. Pokud má být odevzdán na ministerstvu školství, tak by se hodil termín červen 2017. Děkuji, požádám vás písemně a potom samozřejmě organizační, aby ohlídalo, protože na to máte samozřejmě zákonné právo, aby bylo zařazeno. Tak dále dotaz u interpelací se nikdo nehlásí, máme bod různé, dovolte v bodě různé, abych poděkoval tajemnice i Kateřině Černé za její 14-leté působení u nás na úřadě. Kateřina po dohodě odchází na Středočeský kraj, je to kariérní postup, který já samozřejmě nerad respektuji. Chtěl bych jí samozřejmě ještě jednou za všechno za nás poděkovat a popřát jí hodně úspěchů v nové funkci. Já musím pár slov, akorát jsem dojatá, takže omluvte, jestli se mi spustí slzy, ale kde nám emoce patří, takže snad mi to prominete. Bavilo mě strašně rozvěcovat tuto městskou část 14 let. To, co teď dělám, ten přechod na Středočeský kraj, je opravdu po dohodě, je to nějaká výzva, kterou jsem si dala a řekla jsem si, 14 let je jedna etapa, zkusím něco dalšího. Samozřejmě Prahu 13 mám v srdci, budu jí mít v srdci pořád. A to, co tady je úžasné, skvělý tým úředníků a samospráva, která komunikuje skvělá, takže ta dohoda tady je a těch 14 let za to stálo. Takže děkuji vám. Tak do různého pan zastupitel Murňák. Žádat, jestli by nešlo na našem webu, že myslím si, že už to tam bylo, že zřídit určité e-mailové oznámení pro přihlášené občany. Já myslím, že to tam chvíli bylo, teď už to tam vůbec není, že třeba by si mohli nastavit, že chtějí určité informace z úřední desky ve zvolené oblasti, třeba od stavebního odboru nebo takhle. Myslím, je to možné tohle to zřídit. Jsem tam odborník, poprosím, když tak IT, aby mi k tomu připravili nějaký možnosti nebo podklad, jestli to jde nebo nejde. Pokud to jde, tak za jakých podmínek, jestli ty podmínky znamenají nějaký peníze nebo jenom nějaký technický rozhodnutí. Takže to bych poprosil IT o tom, aby když tak paní místostarostce k tomuhle z tomu, já s tím nemám problém. Pan zastupitel Zeman. Když jsem procházel zprávu o činnosti výboru zastupitelstva druhý politického roku, tak mě zarazilo, že výbor pro dopravu a bezpečnost nedoporučuje prověřit možnost výstavby železniční zastávky Háje. Vždycky je to nad Mokovským krematoriem na té Sedlingové trati. Já nevím, jestli je dobré odůvodně nebo není, ale jako za prostě by to stalo tím spíš, že tam těžko bude nějaká jiná veřejná doprava. Takhle to bych doporučil, že tak projednat potom s panem zastupitelem Zobalem, co k tomu výbor vedlo, jak, proč to rozhodnutí bylo takové, jaké bylo. Pan zastupitel Nejedlý. Já bych chtěl jenom taky i za nás, za náš tu poděkovat paní tajemnici za tu práci a za tu službu pro Prahu 13. Taky bychom nám chtěli popřát hodně štěstí a ať se daří. Díky, takže do různého všechno, žádný občan není přihlášen, takže končím dnešní zasedání zastupitelstva. Děkuji a hezký den.